Spusta, nebo jak bych mu řekli? Jestli děláš 20 kliků, jo, dám ti 10 hambáčů, kámo! Fuck off. 20 hambáčů! 1-3-20-70 my fucking god. 18 millions, 1 megatrillion. He is fucking legend. The Burger King arrived. A jdem si kurva vyzvednout naše hambuny. Kamaráde. Samozřejmě hamburgery ti dám, to je jasný. Tak. Lázeček. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Fajtře! Tak, jeden cajpír, vole. Co vy tady jako chcete, vole? Můžete zeptat, kde? A za cajpíre. Čo, Leši? Když si myslíš, že ti dám hamburgery? I bought some burgers with horse meat just for you. You just won. Nigga, I can't go for job. More burgers, bitch. Fuck off, mate. I want to die. Přihlaste se, kdo je gay. No. Budeme na primě, co myslíte?